Půlnoční pohádka o Kirbisu, sekeře a harfě. Takže teta jednou byla zakletá chaloupka v hlubokém lese, kde byla tma. A když poutník šel kolem, tak se mu zachtělo odpočinout si a zaklepal na dveře. Tam vyšla krásná víla, řekla mu: dobře, můžeš přespat ve stodole, když mi nasekáš na zimu dřív. A za odměnu si vem k jídlu, co chceš, a pak ti daruju buď kouzelnou sekeru, nebo kouzelnej kirbis, jo? A nebo kouzelnou harfu. Tak si vyber, co chceš. No, poutník teda zabrnkal na kouzelnou harfu, potěžkal kouzelnou sekeru. No a kde má ten kouzelný kirbis? Sakra, tady má ten kouzelný kirbis. Přivonil a potěžkal kouzelný kirbis a řekl: dobře, já si to nejdřív vyzkouším všechno a pak ti řeknu, princezno, nebo kouzelnice, nebo čarodějnice, protože jak víme v těchto těch pohádkách, v těchto těch chaloupkách, vždycky jsou nějaký kouzelnice. Takže mu nezbylo nic jiného, než moudře si vyčkat do rána, a aby měl něco hamy-hamy k jídlu, k večeři, tak se teda dal do toho sekání. Jak vidíte, už měl nasekanou pořádnou porci toho, vzal tu kouzelnou sekeru, rozmáchnul se a patřil do toho a znova postavil tam kousek a rozmáchnul se a patřil do toho. A tak to šlo celou dlouhou noc, protože hromada byla taky kouzelná a pořád se zvětšovala. Čím víc sekal, tím víc mu rostla. A jak to bylo dál, děcka, to si povíme až ráno. A teďkon už běžte spát. Tady je ten kouzelný kirbis a já vám na dobrou noc. O, teď jsem si sedl na ten kouzelný kirbis, což by nemělo být. Na dobrou noc. Das war das Märchen vom dem Zauberkirbis, der goldenen Axt und der Leier. Dobrou noc. Dobrou.